Tak prvotně řeknu, že jsem se strašně rád za tu výhru, protože loučit se s domácím prostředím s úspěšností 0-3 by nás hodně mrzelo. My jsme věděli, že určitě ten Boš bude pro nás hratelný, stejně jako Benfica. S Benficou nám to bohužel ujelo. Dneska jsme to zvládli celkem na konci už v suchém triku. Každopádně v prvním poločase to vypadalo na hodně vyrovnané utkání. Soupeři nás trestali po našich velmi špatných a řekl bych i blbých ztrátách a útočném doskoku. V druhém poločase nás podrželi dva střelci, ať je to Honza Švandrlík nebo Radim Klečka, kteří dohromady trefili 11 trojek a to je asi o 3 víc než celý tým Den Boše a my jsme si kráčeli za vítězstvím. No. Takže já moc děkuju hráčům za ten výkon, protože všichni, kteří nastoupili do hřiště, odvedli maximum a kdo tu byl dneska byl, tak viděl, že fakt se bojovalo o každý balon a ještě bych poděkoval speciálně Radimovi Vysockému za ty kravaty, které nám dneska přinesly štěstí. Well, first congratulations with the win. I think fully deserved. Opava played a better game than we did, hit great shots. And I think from the start we were a little bit behind and was okay till the halftime break and we could be okay. And after that, because of also second chance points and rebounding, we lost complete control over the game. And I think Opava won and it was a good win. And also deserved win. Tak jsem rád samozřejmě za výhru, i když ta naše první půlka nebyla úplně dobrá. Soupeř vybíhal dobře do rychlého protiútoku a z toho nám zatápěl. My jsme měli nějaké blbé ztráty, ale jsem rád, že v tom druhém poločase jsme to byli schopni překlopit a urvat domácí výhru ve FIBA Europe Cup. The game, I mean, it's pretty clear the offensive rebounding and then their three-point shooting were the difference in the game. I thought they came out and they were ready for us and they made a lot of shots. And then the second half, when they started missing shots, they were able to get the last second chance points with the offensive rebounds. And that was the difference in the game.